Zastávka Karoliny Světlé. Příští zastávka muzeum. Příští zastávka Brigádnická. Thank you.
brigádnická. Zastávka Bělovarská. Bělovarská. Příští zastávka Náměstí Osvobození. Náměstí Osvobození. Příští zastávka Křižíkovy sady. Křižíkovy sady. Příští zastávka Hradeckého náměstí.
Příští zastávka Novozámecká. Novozámecká. Příští zastávka Hubáčovka. Hubáčovka. Příští zastávka Třída kosmonautů. Zastávka na znamení.
zastávka nad řekou. Příští zastávka u stadionu. Příští zastávka u Střelnice. Zastávka na znamení. Příští zastávka Střelná hora. Konečná zastávka. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.